Ahoj lidi, já vás zdravím, tak dneska máme sobotu, je kolem něco před půl devátou. Zrovna koukám, že venku hřbiček ani komunistu ven nevyhnal. A řada si vás říká, co tady můžete dělat sobotu a neděli. Přátelé, i sobotu a neděli jsou určitá oddělení, která fungují. Takže dneska čeká cvičení a pak mi čeká velká vana. Takže vidíte, že to funguje a to je v sobotu i v neděli a potom se v pondělí to navazuje dál. Kde jsou třeba ty elektrostimulanty a zase zpátky do toho velkého výhledy vášní. Je to tak. Já vím, že ten kont videa na tom kanále jsem nejsou, bych řekl, televariete nebo A23, Show23. Ale snažím se s váma komunikovat, když to prostě jde. Já teď mám chvilku čas, tak jsem si říkal, že s váma se popovídám. A co dělám, tak přátelé, já jsem po snídani a mám výborný kafe. Klasický kafe. Zrovna ve skřínce, vždycky mám turka a to a mám kavčo. Takže si užívám zase toho, trošku toho klidu. No a já čekám teď tak nějak mezi půl desátou, desátou, to přijde pro mě a budu mít teda cvičení a potom zase půjdu do vany. Já mám vždycky jeden den vanu velkou a zase potom mám jenom na tu ruku. Ta velká vana, tam už říkám za chvíli challenge. Za chvilku už budu tak v horách, ale že už za chvilku začnu chodit opravdu nahatý po okrce. Protože člověk se tady stutím, se to tak trošku setkává víc než dost třeba. No, nebudem furt truchlit, tak jako co já, tak cvičím, to vidíte, já už se s míčkama. Teď se učím vlastně mačkat ten míček. A nebo se jdem asi do tu jizvu. Takhle to je moje práce. Po ránu, než vždycky se na mě vrhnou a než to vždycky prochladíme. Ale do medo. No a tu je tape, aby ten prst fungoval. Jo, můžu ukázat, takhle fungují ty střížky, vidíte, ten maliček se ještě zvou nechce, ale dá se očůrat. Takže tak nějak to jde, no. Zatím jako nejvím s ním, ale není v nich mat. Napochám menší míček a s tím si takhle učím hrát. A protože se uměl kouzla a triky, tak se snažím tu ruku dát do nějakého deficitu, ona zase úplně zlobí nejde, protože když se na ně podíváte, tak vidíte, jak ty nervy, to je takový to večko, tak vidíte, že to ještě není úplně ideál a je to ve hvězdách. No a já se tady vlastně užívám. Jsou tu fajn lidi, je to fajn kolektiv. No a co se taky nemocnice vysílá, tak vysílá o neštěstí, to se nedá, tak já jsem dneska vlastně stával kolem půl šestý ráno a přečetl jsem si zase kus knížky od Vladimíra Nefa, Sňatky z rozum a podobně a přemýšlím, co bude a nebude, až budu doma. No a jinak jsem dostal na nohu, abych nepadal. Teď můžu ukázat, jestli se to najdu. Takový ten poporužek. No, to si dáš pod koleno a tím se to natahuje. Takže s tím způsobem mi tady vytunili víc. Ty zakoukám třeba rychle a je tady život do nemocnice. No a mi za chvíli čeká právě to cvičení. No a pak bude opět a klid. Takže se to odvíjí, že vlastně dáně oběd večeře. No a ono neznamená, že máte jenom cvičit to rehabilitační, že vlastně vy cvičíte i mimo tu rehabilitační, protože ty balonky a podobně. Takže berte to jako takový rychlovloužek. A je to fakt veselé, dneska i ty záchranky je celý den. A jsou tu, koukám dvě, a ty vosku. A už tu i třetí. Já mám výhled právě na příjem a i takhle, když se koukám tu budovu naproti, tak ta jsem ležel já před měsícem. Ta zelená budova, na kterou koukám, vy nevidíte, tak tam já jsem byl operovaný a teď takhle to koukám průřezem. Je to tak, přátelé, a hlavně ještě jsem chtěl jednu věc, když člověk je takhle v té nemocnici, tak se říká o podpoře, že jo, chtěl by to podporu, kamarádu a podobně. Člověk je na všechno vždycky sám a je strašně rychlý říct, ale ruky, to, jo, ty to zvládneš, ty to dáš. Já s tím počítám, ale že to říct, je to jenom v tobě. Jedna věc je vůle a druhá věc je anatomie. A jedna věc je realita,
A druhá věc je touha. A když si uvědomíš, že ten nerv roste milimetr za den a je tam 20 cm šlic, si to vynásobte sami. A někdy je třeba dobrý tomu člověku dát podporu. Hodně lidí mi říkala, ti zavolám a přátelé, já jsem jako se samostatná jednotka, že být pro mě tady nebo v kasárnách je to furt jeden a ten samý job, protože jsem byl zvyklý od 15 let po internátech a podobně. Ale je pravda, že hodně lidí vám naslibuje, potom se mi snažíte třeba dovolat, tak třeba napíšou ruky, sorry, já to neslyšel a podobně. No a je to líto potom. A ještě víc líto je potom, když někdo uvažuje nad tím, jestli potřebujete, či nepotřebujete tolik věcí a nebo podobně. A někdy opravdu to slovo podpory je dobrý. Protože potom, když jsme takový zapšklí na toho druhého člověka, tak mu to moc nepomáhá a ten člověk se bojuje sám se sebou. Ten se třeba, ve mně se odehrává velký souboj. Mám poskořený záda, to víte, jsem se léčím řadu let. A je to tu páteř a noha pravá, to chodí špatně. A teď ještě ta ruka k tomu přišla, jak se to odkládalo všechno. A teď to takhle křížmo, jo? Takže levá ruka, pravá noha. A teď takhle křížmo, tak svým způsobem už to není úplně nice. A někdy je dobrý toho člověka pochopit. Jo? Pochopit, že prostě určitý věci si jeden člověk nedá, ještě když máte třeba jako já, tu ruku za záda nedá. Jo? Takže fakt pochopit, že ten člověk potřebuje tu pomoc toho druhého a že už není tak soběstačný. Ale to je všechno průběh na průběh. Vás zajímá ta kartička asi, že jo? Tak to je kartička, přátelé. To je kartička, tak to je jízdní řád, to vypadá. A to je jízdní řád právě toho těch kartiček, jo, takhle to vypadá, to nechci ukázat, to mají totiž ty strany číslo, diagnóza a logo, takže to by nebylo to nejlepší. No nic, já se s vámi loučím. Vy si dávajte zase pozor, držte mi palce, takže dneska čeká cvičko, potom na 12, takže to budu tak, jak mě pán uspořil, a pak už mi čeká zase cvičení na pokoj, ale jejich forma. No a zejte to samý a pod pondělí začne zvolat ten kolotoč. Ono se způsobem se řekne 16, 18, 20 dní, ono to je 3 neděle, tak jako tak, protože to je dlouhodobá terapie. Já se sama sem tam přihlásím, ovlaze ty videa, že nebudou střížený, že prostě jsou tam vidět ty začátky a konce, já to nám jako prvot, přátelé. Ale na druhou stranu, umějte se k sobě chovat a umějme se chápat, protože nemůžeme řešit, že jiný potřeby má pan ředitel a jiný potřeby má uklízečka. A protože jenom mladý, tak nemůže být nemocný. To se taky hodně tady setkává a je to i třeba vídat i místama. A je to prostě běžně v realitě a řekl vám to i odborníci, že to tak je, že prostě vidíte mladýho a ten nemůže být nemocný. A je to vlastně deklasování toho člověka sám o sobě. Jo, není tak zajímavý. No a jinak, já jsem to popovídal s personálem, hodně lidí znám, ty místa, kde já trampoval, ty hodně tak rehabilitační, já se s ním o tom povídám, takže jako když vás třeba mučí tím proudem, tak potom si povídáte o těch místech, třeba jako je Rapštinsko a povídáte si, kde například o Přísetnici a u Rozvědčíka a o Liblínu, Lipštejnu, že jo, a Gučtejnu a velký a malý Americe. A prostě zjistíte, že máte s těmi lidmi blízko i tam, že se prostě třeba znají ty místa, co ty lokality, co znáte vy. No a vychází to i z toho mýho, když jsem byl zdravý, toho mýho šudl systému, protože já byl vlastně hyperaktivák, že jo, furt lítal, furt skákal a furt něco dělal. Přátelé, já vám přeju krásnou sobotu, mějte se hezky, dávajte se pozor. Já se asi někdy vozvu, a nevím, to bude zítra, dneska. Ono taky co vysílá, to říká vám, že mi to bolí, nebolí, to se mi nechtělo. Ale chtěl jsem si s vámi popovídat, protože my už jsme se asi neviděli pár dní. A bylo mi líto, že bychom se neviděli. Každopádně, dneska jste tam, vidíte, jste měli video před táčku jednu z horní břízy z Kaolinového lomu.
takže byste se mohli užít. No a já se s váma loučím a mějte se hezky. No a z pobytu, z nemocnice se s váma loučí Lukáš. Ahoj, čau.